Pane Nehasile, nejdříve se vás zeptám na červenou pro Tomáše Čvančaru. Vy jste nejdříve uděloval žlutou kartu, potom jste byl zavolán k videu, změnil jste verdikt na červenou kartu. Proč? Viděl jsem, že se jedná o nedovolený zákrok, viděl jsem, že se jednalo o faul, ale neviděl jsem přesně detaily, jak ho trefil pan Čvančara. Po zhlédnutí videa jsem viděl násilné udeření loktem, byla ohrožena bezpečnost hráče, takže tam nebylo co řešit, pro mě jednoznačná červená karta. Jednalo se tedy o pokrčený loket? Pokrčený loket, to přece nic znamená. Loktem, použití jako násilný, jako pro mě je to jednoznačná červená karta. A druhá červená přišla i na druhé straně. Pro Vojtěcha Smrže, tu jste dával rovnou, opět se zeptám, proč jste se tak rozhodl? Dost podobný, samozřejmě nebylo to rukou, bylo to nohou, ale viděl jsem tam zase násilný zákrok, kopnutí nohou, ohrozil zdraví, bezpečnost hráče, takže si myslím, že ta červená karta byla taky v pořádku. Doptám se ještě na spornou situaci, která předcházela gólu Kuchty. Spekulovalo se, jestli se nejednalo o offside, rozhodli jste, že branka bude uznána, proč? Tam se vlastně řešilo, jestli pan Krejčí tečoval míč. Já bych řekl pravdu, na hřišti jsem nevěděl, jestli ta teč proběhla. Video to zkoumalo docela dlouho, nemělo absolutně průkazný záznam, kdyby to viděli. A já teda osobně jsem se i pana Krejčího dvakrát ptal, tvrdil za přihlásil se, že míč nehrál, takže jako pro mě těžký zrací plochy, jsem to úplně moc ovlivnit nemohl, takže ale video rozhodlo, že branka je regulérní.